Je vám něco? Jistňové volně Ostrava. Prosím vás, tady stalo se nehoda, já nevím vůbec. Ve kterém městě jste, pane? Já nevím. Vydržte na telefonu, ano? Dobře, dopravní nehoda, kam jste jel? Dopravní nehoda, jeli jsme po silnici tady, já nevím, jako si pošlete sem někoho, já nevím, co mám dělat. A dobře, je tam někdo zraněný? Ano. Jistě. Dobře, ale jsou i v tom autě zranění, ano? Ano, i v tom autě jsou zranění. Dobře, takže jste ženok u nás. Dobrý, tak já jdu spouštět, jo? Ženov u nádraží, ano. Prosím vás, rychle. Dobře, ano. Pošlu vám je tam, jo? PV 111, DPV 100, pro upřesnění je to